Víte, jak dlouho mi trvalo, já jsem se tohle naučil vyslovit. Italštinu a latinu jsem se naučil snadno. Tu barbarskou němčinu jsem se dokázal naučit. Ale jazyk moravský, to pro mě byl pěkný oříšek. Karlu staršímu ze Žirotína se prosím nelíbilo, že při jednání moravského zemského soudu hodlám hovořit německy. Že prý mám mluvit moravsky. No, tak jsem se to musel naučit. A to dokonce za pár týdnů. A víte, jaké protivné slovo mi preceptor dal pro cvičování? No hádejte, zrovna ten žďák. Hned jsem ho vyhodil. Určitě to z jeho strany byla heretická provokace. Stejně tak, jako u Norvežďáře. To je také pěkná provokace.